Vodlíko. Vodlíko jsou? Ne, normálně se to vylilo do ohně. Škvárky pěkně. Škvárky, hej? Ty vole, tady je frmol, vole. Nemůžete strkat do karmen. Co? A budu. Houby? To nevím. Ne, to jsou houby. Fakt? Tak to je v piči, vole. To nevím. To je cítí v tom. Já to cítím v tom, to je, mi to vadí. Ale čo to ví, ten si tenkrát jsem mu vyměnil meničku kvůli tomu. Romane, jsi tam dal houby? Já jsem ho viděl, jak je to vajíčka s houbama, kámo, takový jako frajer. Jak je to zamíchaný vajíčka s chřípkama, vole. Chárici, vole, to. A jedu je, normálně. Píč, já to tak chuknu na tom YouTube kam dávat, vole. Jsou furt nějaký narozeniny. Takhle guláš, vole, se dělá takhle, vole, hotovo, jim se odlívá, hotovo, ne. A pak ho tam dovíješ, opět se dovaří. Jasný. Co to za auto, ty pičer, to je? To nevím vůbec, vole. To je začátek. Jo, to je Mazi. Alfa, vole, Mazi. Jo, Mazi, určitě. Hele, Mazi, ne. Ale Mazi aspoň ty šestky, pozdravujte za to, tohle. A kolikátka to je desítka? To je desítka, že jo? No pět to není. Rima je špatný kotlík, říkali. Co to je? Co to je za koření? To se dělá dokument, vole. Jak se jmenuje ten frajer, co vaří, vole? To je televizí. On má taky zvláštní jméno, vole, komediantský. Kuchár Miky nepíčo, ne? Ne, Podravka. Ježišmarja, on přišel v bílé mikině, to je trapez. Ty nevíš, že se budeš válet po mezi? Kluci, tam je tma, to není vidět. Ne, já jsem odskočil, on je byl kundy. Ne, nej co? Nejlepší? To je se pře nejhorší. Nevidíte za sebou 666? Už to bude, Romane? Pojď sem, to se vaří od kolika? Jášišmarjo. Ty dáš osadovole, no, kafe?